Dobré odpoledne. Moje jméno je Jindřich Kubák a vítám vás na dnešním semináři, který by se měl týkat pevnostních výpočtů kompozitních konstrukcí v programech ANSYS. Tak, program je asi následující. Nejdřív udělám takové představení možností, co se dá, nebo jak a co se dá v oblasti kompozitu pevnostně počítat v ANSYSu. Bude to prostřednictvím prezentace PowerPoint. Poté, asi po 20 minutách, by měla následovat praktická ukázka. Ta bude delší, počítám tak na půl hodiny. Pak budeme mít ještě 10 minut prostor pro diskuzi. Tím se vyjdeme asi tak do té jedné hodiny, která se mi zdá tak optimální nebo maximální na takovouhle prezentaci. Asi nebudu představovat, co jsou kompozitní konstrukce, jak se tvoří, kde se používají a tak dále. Půjdu rovnou na ty samotné technikálie toho, co lze v ANSYSu řešit. Začneme od těch největších detailů, že to je součástí řešení kompozitních konstrukcí. My ty kompozity můžeme řešit tak, že si přímo vymodelujeme jednotlivé vlákna a tu matrici. Samozřejmě, pokud se vydáme tímto směrem, tak ty modely nám budou velice narůstat. Takže je možné reálně modelovat asi jenom nějaké malé výseky a výňatky. I tohle je ale postup, který ANSYS nabízí a i produkčně využívá, protože pomocí těch modelů si pak můžeme určit nějaká materiálová data pro ty modely globálnější. Takže tady je ukázka takového nějakého výňatku z kompozitní konstrukce. Víme, že není příliš velký rozměrově, ale tak má 10 000 elementů. Když se posuneme o patro výše, tak můžeme použít objemové modely, které jsou vnitřně vystuženy nějakými vlákny. Ten přístup se používá hodně ve stavebnictví, hlavně na předepjaté betony, kdy ta objemový model je vlastně ten samotný beton a ty výstuže jsou potom armovány. Jsou tu dva možné přístupy. Ten první je, že si každé to vlákno modelujeme pomocí beamového prvku. Druhý přístup, který je asi trošku lepší, je, že si ty jednotlivé vrstvy vláken modelujeme pomocí vrstev skořepin a na těch skořepinách je nadefinována rozteč a průměr těch jednotlivých vláken, samozřejmě směry. Ty modely jsou vlastně nezávislé, to znamená, máme jednu výpočetní síť pro ten objem, druhou výpočetní síť máme pro ty samotné vlákna anebo skořepinové vrstvy. Provázání těch dvou sítí se provádí na pozadí, on si to dělá sám a vlastně provazuje ty jednotlivé uzly tak, jak jsou na těch samostatných sítích. Takže tohle je druhý způsob, jak modelovat skořepiny nebo jak modelovat kompozity. A teď se dostáváme k tomu nejčastějšímu způsobu, který bude i předmětem toho našeho semináře. A to je přístup, ve kterém se používají kompozitové elementy. Ty elementy můžeme mít opět dvojího druhu. Máme buď šelové elementy, anebo opět objemové elementy. Jsou to vlastně klasické šely nebo objemy s tím, že mají další vlastnost, a to je, že mají více hladin, více vrstev a každé vrstvě se dá přiřadit materiálové vlastnosti a směry. U těch skořepin se samozřejmě definuje tloušťka té vrstvy a celková tloušťka skořepiny je pak definovaná součtem těch jednotlivých tloušťek na tom daném elementu. U objemového prvku se definují také tloušťky těch jednotlivých vrstev. Vypadá nám tam vlastně objemový element, které může být více vrstev. Tady ovšem vždycky platí, že součet tloušťek vrstev musí dát dohromady celkovou fyzickou tloušťku toho vymodelovaného objemu objektu, to znamená tloušťku toho elementu. U kompozitu se obvykle používá ortotropní materiál. Tady narážíme na jeden z hlavních problémů modelování kompozitních konstrukcí a to jsou vstupní data. Protože aby jsme dobře popsali ten model, potřebujeme 9 nezávislých konstant, 3 Ečka, 3 Gčka, a 3 Poissonovy konstanty. Všechny tyhle ty materiálové konstanty jsou na sobě nezávislé, samozřejmě musí splňovat nějaké podmínky, které jsou vypsané tady, ale jsou vlastně de facto nezávislé. Z materiálových dat
které dodávají dodavatelé materiálu pro kompozity, se ne vždy, nebo téměř nikdy, nedají získat všechny potřebná materiálová data, protože kromě toho, že popisujeme tomu, tak potřebujeme i nějaká kritéria poškození. Takže dost často jsme odkázáni na to, že buď nějak kvalifikovaně doplňujeme ty chybějící data, anebo máme možnost použít právě ten mikromodel, o kterém jsem mluvil hned na začátku. Pro ten mikromodel my si můžeme vytvořit buď sami od začátku, anebo můžeme využít další nástroj, který ANSYS nabízí, a ten se jmenuje ANSYS Material Design. Je to vlastně ve SpaceClimu předdefinovaná taková analýza nebo model, ve kterém my si volíme předdefinované struktury. Znamená, můžou to být nějaká vlákna, můžou to být tkaniny, můžou to být náhodně vysypané nějaké části vláken. Můžou to být vlákna, která jsou s nějakou pravděpodobností směřovaná nějakým směrem. Jsou tam i struktury třeba pro 3D tisk, anebo si tam můžeme vytvořit my své vlastní struktury. V zadávání jenom vybereme příslušný typ té struktury, příslušný tvar, zadáváme parametry těch jednotlivých vláken, stupeň plnění a materiál designer nám vytvoří automaticky takový výpočetní model, který podrobí analýzám, a výsledkem těch analýz jsou požadovaná materiálová data. To znamená, my zde definujeme vlastnosti těch vláken, vlastnosti lepidla, a výsledkem jsou těch 9 materiálových konstant, které potřebujeme pro zadání do vstupu. Samozřejmě dalším způsobem, který je ještě lepší, je použít vlastní měření, vzorky si odměřit a ty materiály potom materiálová data si vzít měření. Co nám navíc umožňuje ta analýza, je, že my můžeme dělat i parametrickou analýzu, to znamená, můžeme řešit různý stupeň plnění, máme tady na těch vláknech ukázáno, nebo můžeme řešit, jak se mění materiálové vlastnosti, pokud se nám ta tkanina skříží, to znamená, máme tady 90 stupňů a pak si to můžeme řešit s jinými úhly, pokud se ty vlákna pod jinými úhly. A to samé potom můžeme dostat i přímo do té analýzy, dostaneme se k tomu. Tak, a teď již k tomu samotnému modelování těch globálních modelů. Máme tady vlastně k dispozici dva způsoby. První způsob je použít pouze ANSYS Mechanical, který umožňuje definovat kompozitové vrstvy. Používá se tady na to nástroje Layered Section, kdy si vybereme plochu, na které chceme definovat kompozitové vrstvy. Ve stromu se nám tady objeví další ploška pod geometrii Layered Section a v ní si definujeme jednotlivé vrstvy. Každá vrstva má svoji tloušťku, svůj úhel a svůj materiál. Takže tohle je možné, ale pro takovou sofistikovanější a snadnější práci je lepší použít ANSYS Composite Prepost. Tak, ANSYS Composite Prepost je specializovaný nástroj, který je určený pro poměrně složité kompozitní konstrukce. A je vlastně vytvořený tak, aby se ta konstrukce skládala tak, jak se ve skutečnosti vytváří, to znamená pokládání těch jednotlivých vrstev, seskupování vrstev dohromady a tak dále. Postup práce je takový, že máme geometrii, tu geometrii natáhneme do ANSYS Mechanicalu, Mechanicalu si připravíme výpočetní síť, vlastně nám pak přenese do kompozit prepostu a zde potom definujeme ty jednotlivé hladiny, natáčení a tak dále. Samotný výpočet potom zase probíhá v ANSYS Mechanicalu a postprocessing buď můžeme provést v ANSYS Mechanicalu, anebo využít ANSYS Composite Post. V poslední době hodně vlastností toho postu přišlo přímo do Mechanicalu, takže ten post není úplně bezpodmínečně nutný, nicméně nabízí tak té výhody. Definice vrstev. Ten samotný Composite Prepost má zase stromovou strukturu. Jeho výhodou je, že podporuje Python, to znamená, pokud budeme používat nějaké častěji, můžeme si tam řadu věcí doprogramovat ještě v Pythonu, v případě používat skripty Pythonu a tak dále. V té stromové struktuře lze jít zase zhora dolů. Na začátku jsou materiály, ty se přebírají z engineering data, takže standardně v engineering data se nadefinuje požadované materiálové vlastnosti. Druhá záložka jsou Fabrics,
jsou vlastně položky, kde my si definujeme ty jednotlivé vrstvy. Takže tady je třeba vidět, že tady si definujeme vrstvu epoxidu vystěženou karbonovými vlákny, kde příslušný materiál s odtotelnými vlastnostmi a definujeme tady dloužku té dané vrstvy. Plus můžeme definovat další vlastnosti, jako třeba cenu za plochu, takže nám to potom bude definovat i nějakou náročnost finanční. Tím definujeme jednotlivé vrstvy. Pak tu máme druhou položku, ta se jmenuje stack-up. A to je vlastně taková položka, kde si můžeme připravit více vrstev nad sebou rovnou. Takže tady třeba vidíme, že tu máme třikrát tu vrstvu epoxy karbon, jednou ji tam pokládáme pod 45 stupni, jednou z nulou a jednou pod minus 45 stupni. Takže už tady máme vlastně tři vrstvy na sobě. Tady již nedefinujeme žádnou ploušku, ta už se nám definuje z těch ploušek jednotlivých vrstev. A tak jako ve všech místech si můžeme potom zobrazit i vlastnosti těch tří vrstev dohromady. Tady vidíme, to jsou ty tři jednotlivé vrstvy, to jsou ty červené, ta zelená je ta zkombinovaná dohromady a tady máme materiál vlastnosti Ečko v jednom druhém směru a Ečko. Tak nicméně ty skladby mohou být hodně složité. Příkladem je třeba tady ten T-kus, kdy máme ta linka s těmi kolačky nám značí naši síť skořepinovou, to znamená ta střednice. A kolem toho se nám vlastně nabalují ty jednotlivé vrstvy. Takže tady vidíme, že máme nějakou vrstvu, půjdeme na tu podstatnou desku, tady máme vrstvu, která tří nějakých vrstev karbonových vláken, potom máme nějaké jádro, pak máme znovu nějaké vrstvy z druhé strany, kterým je to jádro přikryté. To samé na druhou stranu můžeme jít tady s nějakými výstuhami a potom s tou stojinou. Proto nám tady slouží položka, která se jmenuje Ply Groups, kde si skládáme potom ty jednotlivé vrstvy, jak nám jdou za sebou. Ty vrstvy se vždycky váží k nějaké skupině elementů, takže tady nebo v tomto případě by to bylo vlastně asi celý ten kus, kromě těch výstuh, které by byly zase jenom na část. Ty oblasti si dopředu připravíme pomocí nainselectu, tady už se potom budeme odkazovat na ty dané nainselecty. Těch plane groups potom definujeme nebo používáme třeba ještě předdefinované vrstvy. To znamená, tadyhle vidíme, že si definujeme, že tam bude nejdřív jedna vrstva modeling PLA 1, která je tvořena už rovnou těmi třemi vrstvami, což mohou být ty, které jsme si tady připravili v těch stack-ups. Potom je dané jádro. To jádro nám může vycházet rovnou tadyhle z těch fabriks, protože to jádro je jenom jedno, takže to se nám stack-upuje. A to jádro z druhé strany je znovu obalené tou samou skupinou, to znamená těmi třemi vrstvami, které už tady máme předpřipravené v tom stack-ups. Takže tímto způsobem potom rychle už můžeme skládat a kombinovat dohromady řadu vrstev, aniž bychom museli pořád každou vrstvu definovat zvlášť, protože už ji máme předtím předdefinované globálně. Další důležitou položkou je správné definování směru. Máme ortotropní materiál, vždycky musíme ten materiál nějakým způsobem orientovat. Ten materiál se může orientovat podle souřadnicových systémů, takže to máme tady vlevo, v kartéském souřadnicovém systému podle OSX, v sférickém, máme tady nějaký rotační, může tam být i spirála, může se orientovat podle nějaké hrany, to znamená, může to být libovolně zakřivené, anebo to může být i prostřednictvím více souřadnicových systémů najednou, kdy se definuje kritérium, jakým způsobem se potom k tomu ten směr staví, takže bývá to třeba nějaká interpolace mezi nejbližšími souřadnicovými systémy, takže díky tomu můžeme získat i poměrně složitý průběh směru vláken na těch tělesech. No a v neposlední řadě ANSYS Composite Repost nabízí nástroje, které umožní korigovat směry vláken podle toho, jak se na model přiloží tkanina. Takže řekněme, že máme vystřižený nějaký obdélník, který položíme na takovou tu, řekněme, kouli. Tak samozřejmě, pokud tu tkaninu na tuhle předmět položíme, tak se nám ty vlákna různě skříží. A kompozit prepost podle geometrie je schopen predikovat
změnu úhlu vláken na té tkanině, takže tady vidíme, že se nám tady dochází k nějakým rozdílům a s těmi potom lze počítat dané analýze. Standardně používáme skořepiny. To znamená, máme nějakou skořepinu, na té skořepině počítáme tu skořepinu a vyhodnocujeme. Jsou ovšem modely, které jsou vlastně kompozitní, ale už jsou poměrně pustostěné. A s tou skořepinou si nevystačíme, potřebujeme modelovat objemy. Tomu nám slouží ty objemové hladinové solid elementy, který jsem se uvědňoval. Ale pro nás, co je důležité, je, že ANSYS Composite Repost nám umožňuje automaticky převod právě z těch definovaných skořepinových struktur do těch objemových. To znamená, on nám vygeneruje tu objemovou geometrii. Takže máme nadefinované na skořepině jednotlivé vrstvy a dáme si je vytáhnout do prostoru, tím získáváme objemovou geometrii, přičemž si můžeme definovat způsob, jak se ty jednotlivé hladiny elementů definují. Můžeme definovat, co vrstva nebo co hladina toho kompozitu, to vrstva elementů, nebo můžeme mít jeden element na ty předdefinované pick-upy, to znamená, každý ten pick-up může mít svoji vlastní vrstvu elementů, anebo můžeme volit, že chceme třeba po tloušce pět elementů, vytáhne se nám tam pět elementů a do nich se nám vloží ty jednotlivé vrstvy, tak jak po té tloušce prochází. Co se týká nějakých ohraničení, buď můžeme vytahovat rovně, to znamená, definuje se nám ta tloušťka přesně podle toho, jak je nadefinovaná, anebo můžeme dělat nějaká geometrická oříznutí. To znamená, tady třeba máme nemodelovanou virtuální geometrii, nějaký objem, který nám potom ten výsledný vytažený profil do té 3D geometrie ořízne a ty vrstvy nám vlastně tady ukončí. To samé tady můžeme z té geometrie odečíst třeba takový ten nějaký výřez. Ty tloušky lze definovat různými způsoby, takže buď to jsou nějaké průměrné tloušky v elementu, anebo jsou to přímo tloušky z těch jednotlivých úhlů. Má potom důsledky na to, jakým způsobem ta vrstva výsledná dopadá objemová. Také si můžeme řídit způsob, jakým způsobem se modelují nějaké ty přechodové vrstvy mezi jednotlivými tloušťkami té skořepiny nebo toho kompozitu. Tady vidíme, že nám vznikají nějaké kapsy toho epoxidu. My to můžeme modelovat tak, že se tam doplní nějaký takovýto element, nebo že se to nechává prázdno, co tam něco nemusí. Kompozitové díly samozřejmě můžeme kombinovat s díly kompozitovými, k tomu se využívá standardní nástroj assembling. To znamená, máme některé kompozitové, nějaké ocelové, postupně si to sestavíme do jednoho výsledného modelu. Nebo můžeme mít třeba jádro modelované objemově a na tom jádře máme nalepené ty naše skořepiny kompozitové, takže to třeba případ tady ta lyže. Máme jádro a kompozity zobrazovat. Dostáváme se k vyhodnocení. Zase to vyhodnocení je specifické, především máme tam ortotropní materiály, takže můžeme vyhodnocovat standardně napětí, poměrné deformace v jednotlivých směrech. Asi dává smysl to vyhodnocovat jenom v těch směrech. Kompozit prepost uvádí směry jako 1, 2 a 3. To znamená, 1 je po směru té šipky, 2 je kolmo na ní a 3 je kolmo na tu vrstvu. Dalším specifikem je, že pro kompozity je připravená celá řada kritérií na to, zda dojde k poškození té dané konstrukce. Jednak jsou to takové ty standardní, co si člověk dovede představit, maximální poměrné deformace, maximální napětí. Ale pak je tu i speciální sada pro kompozity jednotlivých teorií, jako je třeba plywood, sahel a tak dále. Ty hodnoty my si můžeme zobrazovat pro jednotlivé vrstvy. A když si představíme, kolik tam těch vrstev může být, tak to nemusí být úplně praktické. Takže dost často se využívá toho, že vyhodnocujeme všechny vrstvy najednou. Naše příklad tady toho obrázku, kde vyhodnocujeme odolnost proti poškození. Ty barvičky se nám pozbírají se všech těch vrstev, vezme se vrstva, ve kterém vychází nejhorší dané kritérium a to se tady vizualizuje. Navíc těch kritérií můžeme mít zapnuté na kluce, takže typ toho kritéria se nám tady potom zobrazuje ve formě písmenek,
To znamená, tady máme třeba A, to znamená, to je kritérium podle funkce, je to poslední. A pak máme ještě závorce číslo, tady desítku, co nás informuje, že to je na 10. hladině, tak jak jsme si kompozit kostu skládali na sebe. Pro vybraná místa potom můžeme získat detailní náhled toho, jaký je průběh po tloušce, takže buď tady máme třeba napětí po tloušce, po těch jednotlivých vrstvách, které se počítaly, po případě nějakého kritéria. To samé můžeme zobrazovat pro interlaminární napětí, to znamená k tomu, jestli máme dojde k nějakému prokluzu mezi těmi jednotlivými vrstvami, k deboningu a podobně. Tak tady zase máme nějaká smyková napětí S1, 3, 2, 3. V případě S3, což je normální napětí. A je tady srovnaný model objemový a skořepinový, který by měli vytáří jistě podobný. A jsou tu i kritéria pro nějaké poškození jádra, pokud se to třeba nějaké voštinové jádra. Další částí je zpřesňování daného výpočtu. Jsem zmiňoval na začátku, že můžeme definovat materiály pro různé úhly toho, té tkaniny. Takže tady vidíme, že máme předpočítané vlastnosti, pokud je úhel ideální, to znamená to je těch 0 stupňů, nebo pokud dojde k překřížení láken na jednu stranu nebo na druhou stranu, plus minus 30 stupňů. Zároveň kompozit prepostu si můžeme udělat korekci na položení těch láken, takže tady vidíme, že když to položíme na půdu kouli, tak v tomto místě nám dojde k minus 30 stupňů změny úhlu, tohle tom 30 stupňů úhlu stupňů. A oboje dohromady nám potom dá nějaké vlastnosti toho materiálu a když daný model zatížíme zevnitř tlakem, tak ačkoliv bys měl izotropního materiálu nebo materiálu, který je rovnoměrně všude definovaný, očekávali, že se nám z toho vznikne znovu koule, tak tady nám z toho spíše vznikne takovýto kvádr. To je daný těmi různými vlastnostmi různých míště. No a pokud někdo chce hodně do detailu bádat, tak i v kompozitech se dá řešit únava, respektive různé řešení debondingu, šíření trhlin a podobně. Tak a teď se již dostáváme k té praktické ukázce. Bral jsem takový jednoduchý model. Myslím, no, takový model, aby na něm bylo něco rozumného vidět. Jedná se o kiteboard, což je nějaké prkno, na kterém se jezdí na vodě, přičemž se nechává daný člověk táhnout padákem, křídlem. Když se podíváte na videa, kdo to neznáte, tak dají se s tím dělat úžasné věci. Nicméně pro nás je důležité, že tam máme nějaké jádro, které má tři různé tloušťky. A to jádro je potom potažené nějakou laminátovou vrstvou, která je tvořena třemi vrstvami pod úhlem minus 45, 0 a plus 45 stupňů. To jádro je samozřejmě nějakým způsobem porvané, to znamená je vypouklé, takže proměnná tlouška je definovaná nejenom těmi osmi odskoky, ale i tlouškou toho jádra. My si na začátku ukážeme, jak to udělat jednoduše, to znamená, nadefinujeme si nějakou průměrnou tloušku těch jednotlivých odskoků s konstantní tloukou a potom, jestli nám zbude čas, já věřím, že ano, zkusíme si to jádro nadefinovat přesně pomocí geometrie. Tak, já tady mám, samozřejmě jsem si to zkoušel předtím, takže tady už mám nějaké modely připravené, kdyby se něco pokazalo, můžeme se k ním vrátit. Nicméně já začnu tady samotným modelem. Ancis Composite Prepost se nám tady objevuje v Component Systems jako pre a post extra, takže aktuálně tam mám vložený ten pre. Do toho pre patří materiálová data, geometrie a MKP model. Takže podíváme se na ten MKP model. Vidíme, že jsme normálně v mechanikalu, máme tady geometrii, která je tvořena plochami, které jsou v multibody partu, aby nám drželi pohromadě. Jsou takto rozřezané, stačilo by dát i část klid té geometrie. Tady jsou vlastně předpřipravené ty jednotlivé tloušky, to znamená, tohle je největší tlouškou. Tady na tom okolí máme ty s tou druhou tlouškou. A potom tu máme ty kraje, to jsou s tou nejmenší tlouškou. Tak jak jsou
tyhle ty oblasti definované, aby se nám na ně dobře zadávaly potom ty jednotlivé prvky kompozitní, tak jsou uvedené tady do intelektu, to znamená na konce, máme blok, máme mezikus. Ten mezikus a blok by mohl být samozřejmě dohromady, ale kvůli nějakým dalším věcem, které teď nepoužijeme, to máme oddělené a máme tu ten střed. Na všem je tvořena výpočetní síť, protože Ansys mechanika kontroluje, jestli má všechno korektně zadané, tak musíme mít zadané nějaké tloušky. Tloušky nejsou vůbec podstatné v tomto okamžiku, protože ve finále budou přepsané těmi tloušťkami těch jednotlivých kompozitních vrstev, takže můžeme vidět, že tady všude budeme mít jeden, nebo máme definovaný jeden milimetr. A všechny ty vrstvy musí mít definovaný nějaký materiál, všechny ty plochy. Zase není to podstatné. Tady máme epoxid karbon definovaný, ale musí to být hodně i materiál ocel. Materiály máme v databáze, takže máme tu dva materiály, máme tady kompozit, máme tady ten karbonovou vrstvu s lepidlem, leprek, kde vidíme, že dominantní je směr osy X, Y a Z jsou ty příčné na nového vlákna. A pak tu máme jádro. To jádro je definované opět jako rototropní, ale mohlo by být zase klidně jako izotropní, protože vidíme, že v všech směrech jsou ty materiální vlastnosti totožné. Takže takto připravený model si převedeme do kompozit prepostu. Oni obyčejně tady spustíme setup u kompozit prepostu, ten model se nám tam převede. Tady máme daný model, jak jsem zmiňoval, lze tady využít skripty v Pythonu. Tady máme vlastně story view, to znamená, jak se tady ty jednotlivé příkazy dělají, tak se nám zapisují do žurnálu. Tak, můžeme jít zhora dolů, takže se podíváme materiály, máme tady ty naše dva materiály z té engineering database, engineering materiály. Druhá položka jsou ty jednotlivé vrstvy. Takže uděláme si tu vrstvu, která se týká oxidu. Dáme create fabric. Materiál vybereme epoxid karbon a jako tloušku si definujeme tloušku té dané vrstvy. A řekněme, že to jsou třeba dvě desetiny milimetru. Ještě by možná stálo to si přemenovat, že si nazveme karbon. Takže to máme jednu vrstvu. Podobně máme nadefinované tři jádra. Všechny tři jádra mají stejný materiál, to je ten materiál core, ale mají různé tloušky. Jo? To jsou ty kraje, prostředek, respektive boky a ten prostředek. Takže to máme 28,5, 6,15, 15,2. My víme, že to budeme obalovat rovnou třema vrstvama toho karbonu, které budou navzájem otočené minus 45, 0 a plus 45 stupňů. Takže tu vrstvu si tady připravíme v té položce stack-up. Dáme create stack-up. Ono si to tu anzu, jsem na to nezapomněl. Karbon třeba zjednodušené. Tak a budeme tady přidávat ty vrstvy. Takže vybereme materiál karbon. Dáme mu minus 45 stupňů. Druhá vrstva bude opět karbon, to bude mít nulu. Třetí vrstva karbon, 45. Tím si tady nadefinujeme tu naši vrstvu, kterou potom budeme používat. Tak ještě teď taková malá poznámka. Jsme tady definovali nějaké tloušky, ale tady nejsou vidět žádné jednotky, tak jenom pro informaci, v jakých jednotkách pracujeme, máme napsané tadyhle dole, vidíme, že jsou to milimetry, takže zadáváme milimetry, dá se to samozřejmě představit vymoc. Takže máme předpřipravené základní vrstvy a teď začneme budovat ten model. Takže první, co tady máme tady element set, to už jsou ty elementy, které jsou přenesené z toho mechanicalu, vidíme, že mají zámečky, protože jsou přebírané z výšku, to jsou ty materiály, mají ty zámečky. Vidíme, že tady máme všechny elementy, pak tu máme vybrané konce, boky, mezikus a střed. A to znamená, to jsou ty kusy, co byly tam. Další,
co potřebujeme nadefinovat, jsou řadnicové systémy. Takže v našem případě to bude jednoduché, protože my se budeme držet pořád asi X, takže nám by tady stačil samozřejmě jeden souřadnicový systém, ten globální. Nicméně máme tady vytvořený jeden lokální systém, jeden, na který z těch systémů se budeme odkazovat. Další, co musíme nadefinovat, jsou takzvané oriented selection sets, které se odkazují na ty existující element sets. Tady my si definujeme, jakým způsobem těch jednotlivých místech se budou ty směry vláken ubírat. Takže já si tady definuju nový element set. Ten se bude vlastně týkat celého toho povrchu, protože se to bude týkat té naší karbonové vrstvy. Takže tady jako položku vyberu všechny elementy. No a teď musím nadefinovat nějaký bod a nějaký směr. Takže můžu využít toho, tady to máme jednoduché, všechno to bude v stejné směru. Takže vyberu nějaký bod, to je jedno který. Důležité je, aby jsme tady měli normál vzetu, to znamená v tomto směru. A bude nám to držet ten globální souřadnicový systém, nebo respektive souřadnicový systém si tady vybereme, ale bude nám to vlastně sedět tyto směry s tím souřadnicovým systémem, to znamená, budeme se odkazovat třeba na ten rozet 1, takže z to je nahoru, x tam bude držet směr toho x. Takže všechny směry teď budou orientované vůči tomuto směru, takže jak jsme si definovali ty vlákna 45, minus 45 a 0, tak bude takto, takto, takto. Tak, ještě jsme to tady mohli zase nazvat karbon, že jsme se v tom znali. Takže máme připravené name sekty a orientované name selecty a můžeme se pustit do samotného modelování. Ještě jenom pro zajímavost, pro informaci, pro doplnění, tady máme ještě tři oriented element sety a to jsou pro ty jádra, takže každé jádro má svůj element set, tady vidíme, že tento pro tu tloušku 15,2 spojí dohromady tři oblasti, respektive dva ty původní selekty, to znamená ten mezi a ten bok dávají do jednoho, tady máme ten prostředek. Tak, půjdeme na to samotné modelování, takže tady máme model group a začneme modelovat od té naší plochy směrem nahoru. Takže dáme první vrstvu toho kompozitu, pak vložíme ty jádra a pak to překrajeme druhou vrstvou toho laminátu. Aby jsme tím vlastně uzavřeli ten daný model. Tak dáme create apply, oriented element set bude pro ten náš karbon. Apply materiál, tady vidíme, že buď můžeme volit z těch samotných fabrik, to znamená třeba ten karbon, anebo můžeme už volit z těch stack-up, to znamená v našem případě ten náš karbon, to znamená už rovnou tam položíme ty tři předdefinované vrstvy. Úhel vůči tomu danému element setu bude 0, to znamená pojedeme x 45 stupně. A těch vrstev toho ply materiálu tam bude jenom jedno, to znamená budeme tam mít tři ty vrstvy. My jsme tam dali dvojku, měli bychom tam už rovno šest vrstev. Dáme si tu třeba 1. Tak, když se na to podíváme, rozebereme to, vložili jsme sem jednu tu vrstvu. Ta vrstva je tvořena tím naším carbon stack-up a ten je tvořen třemi těmi jednotlivými hladinami toho karbonu. Jo? Takže tady máme vlastně, tohle stoje, co jsou ty tři hladiny, které odpovídají této položce. Tato položka je vlastně tato, která má pod sebou ty tři hladiny a toto je ta naše výsledná vrstva, kterou jsme sem vložili, protože jsme tuhle vrstvu tam dali jenom jednou, tak tu máme jednu. Tak, teď tam budeme vkládat ty jádra, takže obdobně máme create apply a pojedeme rychle, to znamená dáme 6,1, tady dáme také 6,1 apply. Máme další, 15,2, poslední jádro teda, 28,5 a 28,5. Tak, tady vidíme, že ty jednotlivá jádra se vždycky týkají toho
té předvybrané oblasti, takže jsme si je dali vedle sebe. A na závěr to celé ještě znovu překryjeme tou karbonovou vrstvou. Taky máme na ten. Takže dáme CreateY, vybereme zase celý ten povrch a dáme tam zase ten stekat karbon. To znamená, tři vrstvy tam budou. Takže toto máme definované. Když se podíváme na řezy, tady vidíme ty tři vrstvy na té spodní desce nebo na té spodní stěně. Potom tady máme vrstvu toho jádra a znovu tři vrstvy na té horní části. A když se podíváme na tloušky, které si můžeme zobrazit, tak vidíme, máme tady už zobrazené tloušky, to znamená, tady máme vždycky ty tři vrstvy a jádro dohromady definují nám tady nějakou tloušku. To samé v jednotlivých místech můžeme zjistit potom třeba ty vlastnosti po tloušce, nějaký sampling form. Když se podíváme na materiál vlastnosti v daném místě, takže vidíme, že ty materiál vlastnosti E1, E2 a Gčka, tím, že jsme je máme vlastně takhle naskládané na sobě, tak už se hodně blíží izotopnímu materiálu v té dané ploše. Zase tady vidíme, tohle to jsou ty jednotlivé vrstvy, tak jak bude probíhat analýza, to znamená, tady se dostáváme až k těm fabrik. Tohle to jsou vrstvy, tak jak jsme si je vlastně nadefinovali, to znamená, tady máme už definovanou ty tři vrstvy v tom take-upu, které je finální, tak jak jsme to utvořili. Takže když máme toto připravené, můžeme jít do mechanikalu a tam si nadefinovat okraje, podmínky, zatížení a model spočítat. Takže vložíme si sem statickou analýzu, přeneseme si sem ten model. Tady vidíte, že se nás to ptá, jestli to chceme přenášet jako skořepinový anebo jako objemový model. Takže my zůstaneme teď u toho skořepinového modelu. Připravíme si ho a otevřeme. Tak, model máme otevřený. Pro informaci, je to pořád ten náš skořepinový model. Jediná změna je, že tady do těch položek nemůžeme zasahovat, protože jsou naimportované z toho Composite Prepostu. Materiál se jmenuje teď Composite materiál, to znamená, už to není ten epoxy, co jsme tam měli předtím. A tloušťky jsou zase definované pomocí toho Composite Prepostu. No, že to je skořepená, vidíme je tady. Si vypneme zobrazení podle tlouštěk. Máme tady novou položku, která se jmenuje Imported Files. A to jsou ty položky, tak jak jsme si je nadefinovali v Composite Prepostu. Takže teď, když půjdeme do detailů, tak vidíme, že to je přesně to, co jsme si tam definovali. To znamená, tady máme ty tři vrstvy, tady máme třikrát to jádro a tady máme zase ty konečné tři vrstvy. Máme na tu samotnou analýzu, na ty tloušky. Děláme něco jednoduchého, takže tady si to vetkneme. Fixed support. A na druhé straně to zkoušíme. Remove displacement. Dáme tam rotaci 5 stupňů. A dva stupně dáme jako na kříž, ještě to location dáme sem. No, takže tohle to místě s tím budeme kroutit. Tady to máme napevno letknuté. Nic víc asi není potřeba myšlet, dáme spočítat. Určitě je rychlý, je to skořepené, je tam malo elementu, nejsou tam žádné linearity, takže máme spočítáno. No a standardně, co můžeme ukazovat, tak si můžeme třeba zobrazit deformaci, celkovou deformaci a třeba napětí, takže to na napětí, v tomhle případě asi má smysl zobrazovat malová napětí. Tady vidíme, už máme změnu, protože ty napětí buď můžeme zobrazovat
standardně podle hladin. U skořepiny se standardně zobrazuje topen button, to znamená, zobrazíme si napětí, které je na horní ploše a napětí, které je na spodní ploše. Ve směru osy X. A nebo ta druhá možnost, která tady byla. Mal. Prostřednictvím pi. To znamená, my si tady můžeme vybírat ty příslušné jednotlivé vrstvy elementu. Takže já zvolím třeba jako ten pi, tadyhle tu poslední, to znamená, to je ta vrchní, která nám celé překrývá. Ona je vlastně spodní teda, ale ta poslední, co jsme definovali, je to ta, tomu říkám, vrchní od začátku, ale ona to je vlastně spodní, ona by to mělo být takto. Tak dáme pi. Tak, vyvoláme výsledky. Takže deformace, očekávaně se nám to skloutilo. Normál stres nahoře a dole, minus 139, plus 63. Ty špičky nám vycházejí v místě, kde to bylo vytknuté, takže ono nám to trošku lže, protože takhle to nikdy v reálu vytknuté nebude. Nicméně jsou to ty místa toho vytknutí. Když půjdeme tady, tak vidíme, že máme minus 27,54, to znamená, neodchytáváme to nejzatíženější, nebo tu nejzatíženější vrstvu, ale zobrazujeme si hodnoty, které jsou přesně na té vrstě, kterou jsme chtěli, to znamená na té horní vrstě. Pak tu máme nějaké ty speciální informace ohledně kompozitů. Takže tady máme Composite Tools, Composite Trailer Tools. To je ten nástroj, který nám si můžeme zobrazovat bezpečnost proti nějakému poškození. Musíme si vybrat nějaká poškození, která jsou definovaná v tom našem materiálu. Takže já vím, že tam mám definované maximální strainy, maximální napětí, a pak je tam CEIVU a tuším, možná ještě další, ale které si určitě fungují. Zobrazujeme si bezpečnost proti poškození. A co tady máme nastavené? Chceme to zobrazovat přes všechny vrstvy. Zároveň si chceme ukázat kritickou vrstvu, respektive ukázat kritické kritérium a i kritickou vrstvu. Takže to si zapneme, aby nám to tam dalo i to číslo té vrstvy. Máme evaluate result. Sledky máme volané. Když si to přiblížíme, tak jak jsem už uváděl v té prezentaci, máme tady vždycky barvičku, která odpovídá nějaké hodnotě, takže tady vidíme, že už jsme přes jedna, to znamená, tady by nám to prasklo, což je dané tím uchycením tady na to do. Zároveň tady vidíme, že nejhorší kritérium jsou poměrné deformace ve směru 2, to znamená v tom přesném směru, a kritická hladina je šestá hladina. Když se podíváme na druhou stranu, tam je to trošku živější, takže takhle vidíme, že máme TV, což je to kritérium CEIVU, v sedmé hladině, ale vidíme, že ty hodnoty jsou tady mnohem nižší a tady nám to vlastně jako takové vyhovlo. Tak, takže to je v rychlosti, co jsme na tom schopni vlastně jednodušeně spočítat. A teď se ještě podíváme k tomu, protože my jsme si tady definovali natvrdo nějakou tloušku, takže máme konstantní tloušky komprkně. Nicméně my jsme tam měli takový nějaký oblouk. Takže zkusíme si ještě v rychlosti jenom udělat model s tím obloukem. To jádro jako takové geometricky mám tady připravené, mám tady jeho geometrii, takže jenom tady z toho si uděláme taková kliká. Jádro si tady natáhneme do toho setupu toho postu a podíváme se dovnitř. Tak, co se nám tady změnilo? Máme tady geometrii. V té geometrii tady máme odkaz na Cardboard Core CTP. Takže když si ho načteme takhle a vizualizujeme, tak tady vidíme, že tu máme vlastně nějakou proměnnou tloušku, tak jak to jádro je ve skutečnosti udělané. Takže teď jediné, co my potřebujeme, je zrušit ty původní jádra, která tam jsou, a nadefinovat to tím správným jádrem. Asi úplně nejjednodušší bude, když půjdeme tadyhle do těch modeling groups, tadyhle ty tři, nebo respektive dvě jádra zrušíme, necháme si jenom jedno, takže tohle smažeme,
A tohle to upravíme. Místo toho, aby jsme tady dávali ten fabric core, tak si tady nadefinujeme tloušku. Ta tloušťka nebude nominální, ale bude v geometrie. A geometrie ještě nemá předpřipravenou, to se omlouvám. Já tady dám OK. Aby jsme tuhle geometrii mohli použít, musíme si tady ještě vytvořit virtuální geometrii, na kterou se budeme odkazovat. Takže si vytvoříme virtuální geometrii, která bude tvořena touto načtenou. Tady už se na ní můžeme odkázat, bude to virtuální geometrie číslo 1. A další, co je potřeba změnit, tak je ta oblast, na kterou to bude působit, to znamená, teď už to nebude ten prostředek, který jsme tam měli předtím, ale bude to na všechny. To znamená, orientacent set bude celá ta daná oblast. A teď, když se podíváme, jak je definovaná, jednak jak je definovaný ten model, takže vidíme, že tady máme ty jednotlivé vrstvy už s tou danou kouškou. Když to doslováme. Vidíme, že nám ta tloušťka se plynula mění. A s tím daným průběhem těch tloušťek vidíme, že i ty elementy se nám průběžně mění. A ta proměnná tloušťka těch jednotlivých skořepinových elementů se nám promítne i do Ansys Mechanicalu. Ansys Mechanical umožní mít proměnnou tloušťku, to znamená, každý element potom má svoji vlastní tloušťku. Takže kdybychom si sem teď přidali Ansys Mechanical, tak tam úplně stejně můžeme načíst tu skořepinu s těma proměnnýma tloušťkama. Tak, nicméně uděláme ještě druhý krok a zkusíme si to načíst jako solidy. Takže my si to sem dáme jako solidy. A tady musíme teda předpřipravit jednu věc a musíme si to nadefinovat solid model. Takže dáme create solid model, element set, budou to všechny ty, bude se to týkat všech těch elementů, to znamená celého toho našeho modelu. A máme tady několik možností, jak to definovat. Buď každá vrstva toho kompozitu může mít svůj vlastní element, anebo my si to můžeme udělat jako product ply, to znamená, že budeme mít jednu vrstvu pro to lamino ze zdola, jednu vrstvu pro jádro a jednu vrstvu pro tu horní část. Takže to je nám ta geometrie. No a teď, když se podíváme, tak vidíme, že už to máme i s těmi zaoblenými konci, že už to vypadá opravdu poměrně reálně. Zase se na to podíváme v správném směru, tak by to mělo být takto. No a můžeme to zkusit přenést ještě na závěr do toho Mechanicalu. Mechanical máme otevřený, vidíme, že máme to tady přenesené v nějaké podobě. Když si podíváme, uděláme takhle řez, kreslíme si řez, aby jsme to viděli, jak to vypadá v středku někde, vyobrazíme si to včetně těch elementů, takže tady potom vidíme, že tam máme vlastně tři vrstvy elementů, jedna vrstva nám tvoří ten laminát ze spoda, který je tvořen třemi vrstvami, potom tu máme jednu vrstvu jádro, která je tvořena jednou vrstvou a zase tři vrstvy nahoře toho lamináku. Tady vidíme ty přechody, tady ty přechody vychází pěkně, takže tady se nám žádné rapidlo vychází, ale mohlo by to být určitě to autoru. To je asi všechno, co jsem tady chtěl ukázat, nebo co se dalo stihnout. Pěkný zbytek dnešního dne a u nějakého dalšího webexu, anebo raději při osobním setkání na shledanou.